tohle je pro vás z Minecraft Ostravsky. A je to na ten váš server ukázka mojí stavby. Takhle vypadá zvenku. Tady je ještě kanalizace. Tak, půjdeme dovnitř. Tady je obývák. Televizní okno. Obrazy. Tady je koupelna. Záchod. Umyvadlo. Tady je vchod na půdu. Někde mám postel. Tady je část té sprchy. Sakra. Tak. Tady je kuchyně menší. Jo. Tak a to by bylo všechno. Doufám, že mě pozvete na váš server Minecraft Ostravsky. Takže čau.